Strana 51, cvičení 3, přečteme si zadání. Zapište pomocí desetinných čísel. Tak čtu. 3,6 desetin. Zapisuj. 3, celé, oddělím desetinou čárkou, 6 desetin desetiny, to je jedno desetinné místo za desetinou čárkou, 3,6 desetin. 36 celých, 36 celých devět desetin. Takže jedno číslo za desetinou čárkou. Jedno desetinné místo. 137 celých, 137 celých 25 setin. Pozor setiny, to jsou dvě desetiná místa za desetinou čárkou. 25 setin. Osmnáct celých čtyři a pozor setiny. Kdybych to napsal takhle, tak to jsou čtyři desetiny. Takže tady ještě musím vložit nulu. A čtyřku na pozici setin. Osmnáct celých... Čtyři setiny. Dvacet sedm celých, dvě tisíciny. 27 celých, takhle by to byly desetiny. Ne. Tady setiny ne, ale dvě tisíciny. Dvacet sedm celých, dvě tisíciny, ta dvojka je až na třetím místě za desetinou čárkou, na místě tisícin. 18 celých, 18 celých, 426 tisícin, tak to je jasný, 426 šest tisícin tisíciny, tři desetiná místa za desetinou čárkou. Podíváme se na řešení. Máme to správně, no a nyní si myslím, že byste toto cvičení zvládli úplně sami.